Jo, what's up guys, Vojtěch tady. Dneska bych chtěl reagovat na tohle videjko. Název je anglický, ale video je v češtině, co jsem koukal. Je to, jak druhá generace Vietnamců se zabydluje v České republice s novými kariérami. OK. Takže to by mě docela zajímalo. Jdeme na to. Kvalita je vždycky nic moc. Tak. Bla. Zkusme testovat si ještě? Jo. Já jsem začínala blogovat a psát o Vietnamcích českou. Přátelé, dneska natáčíme na Sapě to, co si můžete dát mimo klasiku. O tom, jaké to je žít jako Vietnamci v Česku skrz modernější a možná i trošku zábavnější formát. Takže všechno stojí 80 korun, přátelé. Vietnamská komunita v Česku je velký světový unikát. Myslím si, že to je taky zajímavý příběh toho, jak dvě různé kultury spolu mohou v klidu a v míru souznit a žít ve středu Evropy. Protože jsem holka, tak jsem prej dostala růžový brčko. Děkuju. To nikdy jsem tam nebyla, musí to být cool. Music. Když jsem se narodil, tak se moji rodiče rozhodli odstěhovat do České republiky, konkrétně jako do Plzně, nejen za prací, ale i za přáteli. Snad tam není žádná špatná. Moje rodiče pochází z Vietnamu, oba dva, dokonce přímo z Hanoje. Odcestovali na Slovensko za účelem vlastně studia, takže v Bratislavě, kde jsem se narodil, tak studovali na Slovensku, to není roky nějak extra, a pak se vlastně rozhodli, že se chtějí odstěhovat někam jinam, někde, kde jim bude líp, takže se rozhodli, že pojedou do Plzně v České republice. Wow, skoro 100 000 Vietnamců. To, co se zase vyhře, to je lenochod. We have the animals which are very easy to take your picture of, but then you have the animals like penguins. They have their own head and they're just Pangolins. stubborn. She went to sleep. Šel spát. Tak já jsem byl jediný vietnamský dítě dokonce na celé škole. Wow. Pamatuju si, že hned v první třídě se mě ujala skupina páťáků. Vnímali mě jako takového vlastního bratra z Asie. Já mám to štěstí, fakt mám to obrovské štěstí, že vždycky jsem narazil na ty správní lidi a doteď mám úžasný kamarády. Jsem včera viděl, jak běžel, uklouzlo mu to a letěl tam jak po skluzavce. Se říká, jo, taky vím, jaký to je. Ty, já jsem nikdy neviděl klokany živě. A jsem neviděl, že je máme v Česku. Tak to je hezký. Krásný šán. Děkuju, to je můj oblíbený, to nosím furt. Děkuju. Bao Queen. Když se představuju, tak já vždycky říkám, že jsem česko-větnamská ilustrátorka. Já nikdy neřeknu, že jsem jenom česká nebo větnamská, ale vždycky řeknu, že jsem česko-větnamská, protože nejsem jenom to nebo to. Já jsem prostě obojí a musím to prostě přijmout.
protože ve Vietnamu moji rodiče vlastně nic neměli. Oni se vzali ve Vietnamu, ale neměli peníze, takže museli emigrovat sem za lepším životem. Práce tady byla vždycky, je taková stereotypická, všichni ví v Česku, že tady Vietnamci pracují buď v potravinách nebo na tržišti. Moji rodiče teda konkrétně prodávali oblečení na tržišti ještě v Chebu tehda. Super. Takže k umění prostě mám blízko už od malička. To prostě přišlo nějakým způsobem samo. Já jsem vždycky kreslila, dávala jsem to na sociální sítě a potom si mě jeden podnik všiml a objednali si ode mě první vlastně zakázku. Byly to 3 malby do jejich podniku. Na vždycky první natáčení s nima půjdete i jako osobně, ale potom do budoucna by to mohlo fakt fungovat. Jo, to sami Vietnamci. Zadání, už víme, jak to udělají tu práci a už tam můžou jít klidně sami. Teď vlastně s manželem máme ještě marketingovou agenturu, kde já pracuji jako full time. Teď je nás ve firmě asi 17, myslím. Potom jako freelance tak dělám umění. Right now I'm drawing a Vietnamese legend. In the picture you can see a dragon king and a bird queen. This legend is supposed to send a message to Vietnamese people that even if they are like from different parts of Vietnam, they should always help each other and stick together. Sapa je domovem pro vietnamské restaurace, stánky a takový. Zaměřují se na prodej ve velkém. A určitě jakoby kolegyně vám předá zajímavé informace, já to budu asi nějakým způsobem jenom doplňovat. Takže tady najdete i vlastně turecké zboží, italské zboží, celého světa, který to vlastně ty Vietnamci napřímo nakupují v těch daných zemí a přiváží sem. Obchodní areál Sapa vlastně je původní masokombinát. Vlastně v Československu a po revoluci tady fungoval masokombinát, který vlastně ale potom vlastně zavřel a pronajal ten pozemek areál vietnamským podnikatelům kolem roku 96-97, kdy vlastně tady vznikaly různý obchodní centra, velkoobchodní, a Sapa se stala jedním z nich. Postupem času to dal název Sapa. To mám hroznou rýmu, ty. Jo, takže to on směřovali učí a lidi prostě o vietnamský kultuře. Provedete nás to Sapou. Fungování skoro 9 let funguje Sapa Trip. Už jsme provedli Sapou kolem 30 000 lidí. Pořád se držíme těch hodnot. Bourání bariéry, propojování české vietnamské kultury, odbourání stereotypů a poznání právě toho, jak ta vietnamská komunita funguje. Obchodní centrum Sapě. Ano, to jsou divoké rostoucí čaj. Představte si, že vlastně jak v Evropě fungují vína, že vlastně máte vína, co pijete každý den, vína, co prostě jsou na svátky, a vína, které jsou hodně drahé, investiční a další věci, tak v Ázii, Čína, Japonsko, Korea, Vietnam má to podobný s čajema. Že vlastně máte čaje, které pijete každý den, to jsou ty klasické, říkají se to ty keře, jak znáte z těch plantáží, a pak jsou čaje, které jdete víc do hor. Ze začátku to bylo jenom obchodní centrum, takže vlastně i čeští podnikatelé, vlastně to bylo jako networking business obchodní. A postupem času to gastronomické spojovalo, že vlastně česká komunita v Sapě se začala zajímat o vietnamské jídlo, který pomohl v té integraci, a aspoň měl čas, přispěl mediálním ukázkou toho, že tady vlastně jsou normální lidi a můžete je poznat.
Brčko, děkuju. Okay. Okay. Já jsem začínala blogovat a psát o Vietnamcích v Česku, protože jsem měla moc ráda vyprávěním, ale v současné době jsem se díky právě těm mladým Vietnamcům potkala s kreativci, kteří točí videa, mluví o vietnamské generaci na sociální sítě, takže jsme spojili síly a tvoříme spolu na Instagram, na sociální sítě a vyprávíme o tom, jaké to je žít jako Vietnamci v Česku. Přátelé, pojďte se podívat do Tak normálně, a ne? my si jdeme dát bánh xèo. Což je zajímavý, že tady mají jako O čem se tam dá tak povídat? hodně specifické jídlo. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jo. Dobrý den. Vâng. Kvalita z Hue, protože tetičky jsou z Hue, což je bývalé císařské hlavní město Vietnamu a je ve středním Vietnamu. Proto jim tak těžce rozumím. Byli jste někdy v Hue? Napište do komentářů. Nebyl. Ale napište taky do komentářů. Já se trošku vystydím. Prostě je to zelenina. Nemá se to náhodou smažit? Není to takový to, jak to obalí a usmaží? Asi ne. Já patřím k lidem, kteří vietnamsky umí velmi špatně, ale v posledních letech se potkávám, nebo v posledních letech, spíš v posledních pár měsících se intenzivně potkávám s mladými Vietnamci, kteří teda mluví česky a mluví i vietnamsky. Myslím si, že jsem měla předtím víc českých kamarádů. V současnosti je to takový jako mix. Jo. Moji nejbližší kamarádi jsou teda Češi. Ukáž? A Ne, nepoznávám to. Ale ten vchod vypadá, to WC, to vypadá takový povědomí. když už mám české kamarády Vietnamce, teď spolu mluvíme stále česky. Z Kancu, že jsme se o tom přesně bavili. Taky jsi ze severu. Prosím? Taky jsi teda. Jo. Tak ona většina Vietnamců je tady ze severu. A já hlavně od té doby, co jsem s vámi víc a jak točím se Sapatripem, jsem v té vietnamštině víc, ale furt to není ono. Že ty máš asi dobrou vietnamštinu. Ne, právě, že nemám. A? Nemám. Občas prostě mluvím teda líp než moje rodiče. To je zajímavé. Líp jako rodiče. Hezký auto. Mluvím vietnamsky ne úplně perfektně, řekl bych, že někdy trošku i lámaně, ale naštěstí dorozumím se, mluvím především doma s rodiči nebo s jejich přáteli. Thì nếu con với mẹ với Archie phải đi ra cửa hàng nhé. Đi ra cửa hàng tí. Buổi sáng là mưa xong nó ở ngoài chơi. Ngoài chơi. Cả ngày nó ngoài chơi á? Pršelo, tak si pes rád venku prej. Rodiče se adoptovali poměrně dobře, táta češtinou vládne, takže chodil dokonce i tlumočit. Myslím, že adaptace jako na život v Čechách nebyl vůbec žádný problém, vzhledem k tomu, že už věděli, jaký to je žít v Evropě vlastně z Bratislavy. Super. Tady jdeš do obchodu. Tady, pojď dovnitř, tam. Tady. Jsem se hlásil do jednoho obchodu do potravin, ale myslím si, že nemám šanci, jelikož tam právě byli Vietnamci. A víš co, jako mohli by mě zvážit, ale na rovinu, kdybych já byl oni, tak taky preferuju nějakého svého Pokud člověka. dorazili do Čech, nebo do Plzně, tak neměli ty potraviny, jako máme dneska, nebo nechtový studia a tak podobně, jako mají To byl jen takový příběh. ostatní členové naší vlastně vietnamské komunity, ale všechno začínalo tak, že se prodávalo na stáncích, především oblečení. Tak když jsem byl malý, tak jsem pomáhal rodičům hodně v obchodě, když to šlo. Já si myslím, že my jako Aziati nebo Vietnamci jsme zvyklí rodičům pomáhat už od malička, přece jenom to k tomu asi nějak jako patří a
A čím starší jsme, tím více rodičům snažíme ulehčit jako život, protože přeci jenom obětovali pro nás všechno, abychom my mohli dělat vlastně tu naši vysněnou práci. Alicí, Mira, thở kinh nhé. Sledujte můj Instagram. Jsem si říkal, že to je všechno. To znám, to je ta prašná brána, ne? Hello, I'm Bao Quyên, and this is an intro to my mini-series about rediscovering my Vietnamese heritage. And this will be the title Zajímavý, of my má český mini-series called přízvuk. The Muller. A díky vlastně tomu, že jsem chodila do školy a musela jsem mít nějaký projekt v rámci masteru, tak tam ještě víc jsem se ponořila vlastně do toho znovu objevování těch mých kořenů a pochopení toho, jaké tam máme ty svátky a tradice. So the Mullard is essentially a hybrid between Muscovy birds and white pekins. To mě, ty kačery, já to neznám. Someone who is living in a country different from his or her cultural background. Takže jsem se rozhodla ten projekt nejdřív převést do digitálu a šířit ty vědomosti a ty takový ty fun facts přes Instagram a přes videa na Instagramu. My Czech Vietnamese wedding, part 1. A traditional Vietnamese wedding has 3 steps. Myslím si, že feedback na projekt Mullard je zatím moc pozitivní a nejvíc mě těší, že vlastně ta odezva nepřichází jenom z České republiky, ale i Vietnamci třeba z Ameriky mi píšou, že se jim to moc líbí a že je zajímá, co bude dál a co dál já natočím a vytvořím. Takže si myslím, že to má fakt potenciál a že by to mohlo hezky pomoct vlastně další generaci tady, co žije, aby se vzdělávali víc o té své kultuře. So thank you for watching and see you next time. Bye. Ona má tu kočku. Hezký. Jo, tak je dobrý. Tak jo, děkuju. To bylo by dobrý mít to na green screen. To asi není tak drahý, ne? Muzeum. To jsem nevěděl, že tady je vietnamský muzeum. Blog píšu nějakých 16 let a minulý rok jsem se rozhodla, že konečně zafinišuju a udělám se takový životní projekt, takže jsem se rozhodla si napsat knihu a bude to sbírka fejetonů, esejí o Vietnamcích žijících v Česku a doufám, že to bude kniha, kterou, když si lidi přečtou, tak se něco dozvědí, zároveň se pobaví a zároveň se řeknou, aha, tak proto ty věci fungují tak, jak fungují. Takže možná přiblížit 2 kultury, které jsou diametrálně vzdálené. A jaký máte jako zatím zpětný vazby? Ale jako ofiku moc ne, spíš jako co máme dělat, píšu návštěvní knihy a co mi řeknou. Není tolik, ale jsou zatím pozitivní. Jo. No a když projdem sem, tak co říkáš na sebe tady? Proč? Co tam dělá? Once I had this boy approach me and he said that he really appreciated that he saw someone Asian on a screen in the Czech media and it helped him realize that he doesn't have to follow what is expected of him. So if it helps people, I'm even happier. Že prý nějaký pán jí řekl, že si ji cení, protože se nemusí bát být sám s sebou a nemusí se přizpůsobovat jako okolí. Zajímavý. Pamatuju si, že mě rodiče dali do české rodiny na hlídání. To jsem hodně probrečela, protože jsem nechtěla žít v cizí rodině.
Já si myslím, že rodiče pro nás chtěli to nejlepší, takže nás dali do české rodiny, abychom se naučili co nejrychleji česky. Naučila jsem se jíst hodně českého jídla, třeba studené párky, to mám moc ráda, nebo Proč studené? vařit úplně jako základní česká jídla. Pojďte se mnou na otvíračku Já teda Garden s studené Davidí. moc nemusím, nebo je to něco speciálního? Dobrý den. Čau, těší mě, díky moc za pozvání. Wow, paní A je myslím si, asi že mě Češi těhotná. považují spíš Doufám. za vlastního člověka, byť vypadám jinak, tak já jako nikdy neměla moc problém s tím, aby mě společnost přijali, protože umím jazyk a to je, myslím, velká výhoda, velké privilegium, které pomáhá prostě na každodenní úrovni. Takže vezmu substrát, kokosová, 180 ml nalijem. So what we're basically doing now is this kind of workshop, a little workshop where you can have your microgreens ready. You can actually grab it and then have it on your bread and have it for breakfast. V současnosti čekáme na to, že se vstřebá jaksi voda dostatečně pro to, aby z toho byl suší, ne substrát, jak jsme to říkali. Jo, substrát je to, že jo. Tyjo, tam je úplně chemie, tyjo. Changing my career into agriculture. Já nevím, co je to agrikultura, nebo jak se jmenuje. Já vždycky sedím na tom pomezí, že jsem mezi Vietnamci a to je mezi zajímavé Čechy. místo. Ráda jako pozoruju obě dvě kultury. Moji rodiče jsou poměrně striktní v mnoha věcech, samozřejmě říkali, že si musím najít skvělou práci, nejlíp by byl doktor, právník nebo bankér samozřejmě, a že si musím žít nějakou jako slušnou ženu, takže je to takový klasický život prostě asijského kluka. Naštěstí jsou moji rodiče v lecčem benevolentnější a lecos, nebo nyní už chápou, proč mnoho věcí dělám tak, jak dělám, takže už mě spíš jako nechávají být, nejsou tak striktní a netlačí na pilu. Oh. A jeho práce je jako fotit zvířata v zoo? Ta práce je vlastně takový splněný sen, protože dělám to, co mě baví, dělám to s lidma, který to taky baví a který tomu zasvětili život, takže je to jako kdybych byl tady v takový zoorodině. Majka tam čumí z té krabice. To je divný, ale oni po něch chtěli dobrou práci, tak to si musí asi být. Domov je, pro mě to není jako střecha nad ale hlavou, bych to pro mě nečekal. domov je místo, kde jsou lidi, který mám rád, který mě mají rádi. Ale kdybych měl vybrat teda jedno místo, kde se opravdu jako cítím doma, tak to je tady jako v Praze, přímo tady v zoo dokonce. OK. To končí. OK, zajímavé. A je to od kanálu nějaký CNA Insider, co to znamená China Insider? Asi ne, ale 2 miliony odběratelů, wow. No, co si o tom myslíte? Za mě dobrý videjko, asi to, co jsem očekával. Jak druhá generace Vietnamců se zabydluje v Česku s novýma kariérama. Koukněte do popisku, bude tam originál, určitě podpořte. A vidíme se u dalšího videjka. Znáte nějaké Vietnamce? Napište do komentářů, jestli nějaké kamarády tam máte. A vidíme se v dalším videjku. Čau.